Ahoj Pavle. Ahoj Pavlo, co se děje? Posaď se. Zvolili mě starostkou, ale já vlastně vůbec nevím, co místní lidé potřebují. Představte si, že jste starostou. Na základě čeho budete dělat svá rozhodnutí? Na základě nálady? Na základě snů? Na základě dotazníků? A nebo na základě porozumění lidem? Máš štěstí. Jsem člen Anthropictures, studia antropologického výzkumu. Ale co to znamená? Co pro mě konkrétně můžete udělat? Však víš, město je opravdová džungle. A právě proto potřebuješ výzkumníky a analytiky, kteří studují společnost a rozdílné kultury, které ve městě žijí. A to vše z jejich perspektivy. To by se mi líbilo, vidět město očima jeho obyvatel. Přesně tak. Společně budeme tvůj problém konzultovat, uděláme terénní výzkum a přineseme ti analýzu. A navíc můžeme se stát tvým partnerem, dohlížet na realizace tvých nápadů a trénovat tvé spolupracovníky. To je super! Takže díky vám a vaší analýze konečně pochopím potřeby obyvatel tohoto města a společně budeme moci dělat ta správná rozhodnutí. Tak jsme domluveni. Chcete i vy antropologii se sociálním impactem? Jsme Anthropictures. Volte nás! A jsme tu i pro neziskovky a jednotlivce.